Já jsem z Rumunska a my v Rumunsku nemáme žádnou studii dopadu, kterou bychom my v Rumunsku zpracovali. My jsme pouze požádali všechna ministerstva o určitou studii dopadu, abychom měli s čím pracovat. A nakonec jsme jednu studii publikovali, ale jejími autory, můžete prosím ukázat první slide? Když se podíváte na autory, uvidíte, že to je zvláštní, že někdo z Bruselu, ačkoliv se jedná o Evropskou komisi, dělá takovou studii dopadu na Rumunsko. Neliší se to od dalšího autora, který je z Washingtonu. Je to zvláštní, čili tato studie nepotřebovala žádnou analýzu, protože vychází z dat, která použila Evropská komise, a je tam i malá část, která se týká Rumunska, takže je to ze stejné studie dopadu, ale na nižší úrovni, na lokální úrovni. Jestliže si pozorně přečteme čísla, vidíme, že získáme 0,25% na HDP do roku 2027. Ale je to 500 milionů dolarů ročně, čili méně než 25 dolarů na osobu, protože máme spoustu obyvatel. Takže čísla, která komise ukazuje, to bylo něco jako 300, 500 euro na domácnost. Tak v Rumunsku je to 25, takže Rumunsko v této situaci ztrácí, takže Rumunsko vlastně získá méně než jiné země, než jiné rozvinuté země na základě této studie. Teď Rumunsko vyváží více, než dováží ze Spojených států. Čili máme více na straně exportu, ale TTIP bude fungovat opačně. Pokud snížíme standardy, tak budeme více dovážet a exportovat méně, čili si nemyslím, že bychom z toho mohli něco získat. ISDS je nejpoužívanější doložka, které se věnujeme v naší kampani. Je to vlastně důvod, na základě kterého jsme získali ty podpisy. Znáte společnost, která těží zlato? Oni nás žalovali u arbitrážního soudu a to byl důvod, proč se lidé mobilizovali a proč jsme dokázali shromáždit včas ty podpisy a dosáhli kvora. Čili to je jediná dobrá věc ohledně ISDS. My máme ISDS doložku se Spojenými státy od roku 92, takže jak už jste viděli, nemáme v Rumunsku tolik zahraničních investorů, jak oni tvrdí, že s tou doložkou bychom mohli mít. My ISDS nechceme, protože za prvé, myslím, že ani ne před měsícem Cecilie Malmström byla v Bukurešti a já jsem se jí zeptala, jestli by podepsali TTIP, pokud by se ISDS nezměnila na ICS a Spojené státy by neakceptovaly tuto novou doložku. A ona řekla, že by bylo naivní, abychom si mysleli, že Spojené státy ze 100% akceptují tento návrh.
To je ale nesmysl, samozřejmě je to nesmysl, protože oni v tom nic nedělají a ISDS zůstane ISDS, ať už nám říkají cokoliv. Sorin Mojza je člen parlamentu a hovořil o CETA a prohlašuje, že se pracuje o změně doložky ISDS v rámci CETA, ale nevím, jestli je to možné. Nevím, jestli by tady někdo na to mohl odpovědět, jestli to ještě v této fázi je možné. Čili to je další nesmysl, který nám tvrdí. V Rumunsku máme tři různé případy. Co se týče ISDS, nevím, jestli jste slyšeli o případu Mikula. To je případ, kde Rumunsko mělo zaplatit Rumunům, protože to jsou bratři Mikulovi, stát měl vyplatit dotaci, aby oni investovali v Rumunsku. Oni využili švédskou doložku ISDS a Rumunsko jim muselo zaplatit opravdu velkou částku. To není problém. Problém je, že komise požádala Rumunsko, aby zastavilo vyplácení těchto pobídek, čili Rumunsko vlastně respektovalo to, co říkala Evropská komise, ale na druhé straně kvůli arbitráži jsme museli platit tyto částky. Co bychom vlastně v takové situaci měli dělat? Na jedné straně dodržujeme evropské právo, nebo bychom měli se řídit touto starou dohodu, kterou jsme podepsali v roce 1990. Je to tedy velmi zřejmé. Já jsem se ptala Cecilie Malmström na tento případ, když byla na návštěvě v Rumunsku, a ona se vlastně vyhnula odpovědi. Skutečně o tom nechtěla mluvit, říkala, že to je starý případ, že už se to odehrálo před dávnou dobou a že by to nebylo možné s doložkou ISDS, s tou novou doložkou, ale ta zatím neexistuje, je to pouze návrh. Musíme tedy o tom přemýšlet ve velmi jasných dimenzích, jsou to jen návrhy, ale i přesto nemyslím, že by Spojené státy nějaké nové návrhy akceptovaly a jsem si docela jistá, že to neudělají. Další případ se týká Schweighofer Holz Industry, což je rakouská společnost, která hrozila žalobou na základě doložky ISDS, protože Rumunsko potřebovalo změnit své lesní zákony, zákony o lesnictví, a je to velmi dobrý případ toho zmrazujícího efektu. Oni nás vlastně nežalovali, ale přesto Rumunsko nezměnilo tento zákon, kterým chtělo chránit své lesy. Či nedošlo k ničemu ilegálnímu, ale Rumunsko v té oblasti nic neudělalo. Čili to je obrázek, jak ISDS může ovlivnit legislativu v jakékoliv jiné zemi. Tento případ se koná Rossiya Montana. Někdo tady už hovořil o částce 2 miliard. Myslím, že oni žádali 4, jenom v jednom případu. Takže si myslím, že vy máte štěstí, že to byly jenom 2 miliardy. Pana Mojsi jsem se na různých setkáních ptala, proč nemůžeme vypovědět tyto ISDS doložky, a on řekl, že to není diplomaticky korektní toto udělat, že máme strategická partnerství se Spojenými státy a že není důležité, že dohoda byla podepsána v roce 92, nemůže být vypovězena, protože to není diplomaticky korektní, abyste vlastně nerozlobili své přátele. On zorganizoval nějakou konferenci v Rumunsku, kam on pozval Cecilii Malmström, abychom měli šanci si s ní pohovořit.
A na tomto setkání měl předat výsledky veřejných konzultací, které měl v Rumunsku. Ale tyto konzultace probíhaly online. Byl to dotazník s otázkami týkajícími se pouze zemědělců a společností a ptali se jich, zda chtějí exportovat do Spojených států nebo zda exportují. Čili to bylo adresováno pouze těm, kteří už vlastně exportují do Spojených států nebo kteří by rádi exportovali. A to si nemyslím, že je fér zeptat se jenom jich. Výsledek nebyl až tak jasný, protože nemáme tolik společností, které by exportovaly do Spojených států. Zahrnuje to pouze některé okrajové produkty, které už jsou na tomto trhu. Čili to nebylo až tak působivé. Nemůžeme doufat, že když budeme mít TTIP, budeme do Spojených států exportovat více. V poslední době v Rumunsku byly veřejné debaty, které organizovala Evropská komise, členové parlamentu. My jsme byli požádání ambasádami, britskou ambasádou nebo pozvání a dostali jsme se do bodu, kde jsme se ptali, co to znamená pro Rumunsko a lidé říkali, dobře, budeme exportovat organické biopotraviny, protože to je oblast zemědělského biznesu, která není až tak vyvinutá, čili by to bylo plus pro Rumunsko. Ale ignorovali jsme směrnici Evropské unie. Čili jak můžeme exportovat biopotraviny a zároveň obchodovat ve státě, který povoluje geneticky upravené organismy. Je to konflikt a vlastně my nevíme, co to znamená pro Rumunsko. Nemáme studii dopadu, prostě nevíme. Či my nevíme o TTIP, nebo my víme o TTIP víc než členové parlamentu, politici a tak dále. Tedy víme víc než oni. A nemůžeme mít vyšší standardy a zároveň více obchodu. To je konflikt. Standardy jsou překážkou pro obchodu. Já to vždy říkám a lidé velmi dobře na veřejnosti reagují. Tak to nefunguje. Jestliže řeknete, že budete mít vyšší standardy, tak to znamená, že vlastně zavádíte další bariéry vůči obchodu. To neznamená, neboli nemůžete růst, nemůžete zvyšovat obchod tím, že zavádíte bariéry. To není racionální. Takže toto je třeba mít na paměti a použít to vždy, když je třeba. V Rumunsku máme přítelkyni Gabriela Cretu, která je reportérkou rumunského parlamentu, zpravodajkou. Já se s ní obvykle setkávám v rámci těchto veřejných debat a schůzek a ona má jiné argumenty, ale ty nejsou pro TTIP, takže musíme pracovat s tím, co máme. Ona často hovoří o tom, že ve všech členských státech nemáme stejnou měnu a my, kteří jsme mimo eurozónu, ztratíme více. Já nejsem ekonom, nevím, jak to funguje, ale je to argument, který ona
vždy používá a myslím, že střední a východní Evropa, to jsou ty země, které nemají euro. Takže možné, že tady může být problém. Možná je dobré se na to podívat, protože já nejsem ekonom. Někdo by mi tedy mohl vysvětlit, jak to funguje. Ve Spojených státech mají všichni dolar, ale jak vlastně to má vliv na euro a jaký to může mít vliv na Rumunsko, která nemá euro. Čili na to by bylo dobré se podívat. Doufám, že to někdo udělá, že v tom najde nějaký problém. Takže závěr je, že v Rumunsko nikdo neví, co TTIP pro nás bude znamenat. Říká se, že chceme TTIP, ale nevíme proč. Dobrá zpráva je, že náš ministerský předseda právě rezignoval a to, v tom budou nasledovat všechna ministerstva, takže budeme mít nové lídry a možná najdeme někoho, kdo bude vystupovat proti TTIP nebo někoho, kdo alespoň bude mít nějaký problém s tou měnou, třeba řekněme. V Rumunsku je spousta případů, spousta problémů, ale každý má své vlastní problémy. Já už jsem říkala Johnovi, že v Rumunsku ten problém s agrobiznesem je, že ty velké odbory nezastupují zemědělce. My máme spoustu zemědělců, já jsem s některými hovořila, všichni jsou proti TTIP, ale moc o tom nevědí, či musíme chodit za každým jednotlivým farmářem, abychom je přesvědčili, že TTIP pro ně bude špatná, protože ty velké agrostruktury, ty si nemyslí, že TTIP je až tak špatná věc. Takže děkuji. Pokud byste měli nějaké dotazy, ptejte se.